Další díl fotbalových faktů, v dnešním videu se podíváme na Virgila van Dijka, nejlepšího stopera současnosti a lídra Liverpoolu. Řekneme si komu fandí, proč ve 20 téměř zemřel, jak střel gol jako Messi a jaký klub ho odmítl. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na footballnet Netradition TV. Zároveň do komentářů můžete napsat, o kom byste chtěli další fakta a já zase vyberu několik hráčů, udělám o tom hlasování na komunitní stránce a vy vlastně rozhodnete, o kom bude další video. Takže do komentářů pište jména hráčů, o kterých chcete příští fakta. Teď už ale jdeme přímo na Fandajka. Ještě když byl dítě, tak fanil Barceloně. Paradoxně právě on byl jedním z hlavních důvodů, proč Barcelona minulý rok skončila v lize mistrů právě proti Liverpoolu. To, že faní Barceloně, ale není vzhledem k minulosti holandských hráčů zase takový šok. Největší holandskou osobností Barcelony je samozřejmě Johan Cruyff, který v Barceloně zanechal obrovský odkaz ať už jako hráč nebo trenér, ale spolu s ním v Barceloně zanechal velkou stopu také Ronald Kuman, Frank de Boer, ale Van Dijk byl paradoxně ohromený někým úplně jiným, konkrétně brazilskou dvojicí Ronaldo Ronaldinho. Fotbalovou kariéru začínal v klubu Willem 2, ale ve velkém fotbale debitoval v Chronichenu, následně přestoupil do Celtiku a Téměř se stalo v roce 2014 jedním z Mončiho přestupů do Sevy. Nakonec ho však koupil Southampton za 15 milionů euro a zbytek příběhu už všichni velice dobře známe. Když mu bylo 20, tak téměř zemřel. Tehdy hrál za Chroningen a musel na operaci. Jednalo se o ledvinovou infekci a jeho matka ho vezla do několika nemocnic, než konečně našla takovou, ve které by zvládli udělat složitou operaci, která by Van Dijka udržela při životě. Van Dijk tohle období přirozeně označuje za nejhorší v životě a zkrátka když tohle přežil, tak už ho nemůže zastavit vůbec nic a už vůbec ne nějaký problém na fotbalovém hřišti. Možná i proto je až takhle extrémně sebevědomí a řeší situace s ledovým klidem. Předtím, než se začal živit fotbalem, tak umýval nádobí v restauraci v nizozemském městě Breda, kde se narodil. Dnes je vtipné i vyhlášení majitele restaurace, který nevěřil, že se Van Dijk někdy nikdy prosadí jako profesionální fotbalista. Konkrétně majitel restaurace říká, byl to dobrý pracant, chodil včas, makal a vždy udělal, co bylo potřeba. Nikdy jsem v něm ale neviděl potenciál profesionálního fotbalisty, takže se mu několikrát říkal, že by měl trávit více času v kuchyni, aby si vydělal nějaké peníze a nestráť celý čas fotbalem. To řekl majitel téhle restaurace a tady můžeme krásně vidět, že není dobrý se nechat odradit někým jiným, pokud ve vás nevěří. Místo keců je lepší na sobě makat, makat primárně v tu chvíli, když se nikdo jiný nedívá a jednou se vám to vrátí. Možná podobně jako Fandajkovi. A druhý point je takový, že ve fotbale se dneska oceňují prakticky jenom ofenzivní hráči, nebo je mnohem jednodušší vidět talent v ofenzivním hráči, než vidět talent v nějakém hráči, který je to obránce, defenzivní záležník. Zkrátka není to někdo jako Neymar, Messi, Ronaldo. To jsou hráči, u kterých okamžitě vidíte extrémní talent hned. Ale u těch defenzivních hráčů to není až tak na první pohled poznatelný, Samozřejmě, pokud sledujete fotbal, tak to poznáte, ale pro lajka to není až tak jednoduchý poznat a možná i proto takováhle reakce majitele restaurace. Když hrál za Celtic, tak střelil extrémně luxusní gól. A tím myslím jako, extrémně, extrémně luxusní. Po neuvěřitelném solu, za které by se nestydil ani Leo Messi. Vzal si míč na půlce hřiště, obešel šest protihráčů a zakončil bodlem na přední tyč, čímž překvapil také brankáře. Ok, na jednu stranu to bylo laxní brání soupeře, ale od žádného stopera jsem nikdy nic podobného neviděl. Celkově byl v dresu Celticu na stopera na standardně efektivní. Ve 115 zápasech střelil 15 branek a na dalších 7 přihrál. Kromě střílení gólu ve Skotsku ale dominoval také v defenzívě. S Van Dijkem uprostřed obrany Celtic neinkasoval 1215 minut, čímž vytvořil nový klubový rekord bez obdržené branky. Na dresu nenosí příjmení po svém otci Van Dijk, ale můžeme vidět, že nastupuje se jménem Virgil. Street z rodiny řekl, že Virgilův otec se o něj nestaral několik let, když byl mladší, právě v době, kdy to jako dítě potřebujete úplně ze všeho nejvíce. Hrdinou v jeho životě je naopak jeho matka, která se o něj stará celý dětství a prakticky ona ho vychovala. Později se s ním otec chtěl setkat, ale to Virgil stejně jako zbytek rodiny odmítl, že už je zkrátka příliš pozdě a ta doba, kdy se o něj měl starat a nestaral, se zkrátka nedá zapomenout. U Fandajka je vidět, že je s míčem na noze sebevědomý a má výbornou rozehrávku. Ale i přesto je šok, že na začátku kariéry v Chrönichenu v jednom utkání nastoupil dokonce jako útočník. Něco podobného je přirozené ve mládežnickém fotbale, tam prostě hráči mění posty, Goldman může hrát v záloze, stoper může hrát na křídla a tak dále, ale aby se tohle stalo ve velkém fotbale, a on tam odehrál reálně úplně celý zápas v dospělém profesionálním fotbale, tak to je bez sporu velice unikátní. Stalo se to v dubnu 2011 proti Den Hagu a Virgil pomohl svému týmu k 42, 4-2, přestože sám branku jako útočník nevstřelil. <laughs> je to z fany slyšet u Fandajka, že je útočník, ale zkrátka ukazuje to i jeho univerzálnost, nebo dokázal by zahrát v útoku i jinak, než že by mu jenom ty míče kopaly na hlavu, ale reálně i nohama. Fandike je v tomhle unikátní a v rozehrávce se mu to více než hodí. V roce 2014 se mu narodilo dítě a jednalo se o velkou událost. V době, kdy se jeho dlouhodobá přítelkyně chystala porodit, dostal Fandike první pozvání do národního týmu. Virgil samozřejmě chtěl hrát za národní tým, ale zároveň nechtěl chybět při narození svého prvního dítěte. Podle zahraničních médií zařídil, aby porodila dříve, což podle mě znamená vyvolání předčasného porodu, ale nikdy jsem podobnou konkrétní informaci nedohledal, Poze jsem zjistil, že tohle rozhodnutí schytal, nebo za tohle rozhodnutí schytal velkou kritiku jak od fanoušků, tak od tehdejšího reprezentačního trenéra Gise Hidinka, který ho na zápas nakonec nenominoval. Takže není to úplně 100% potvrzená informace, ale je to něco, co se pravděpodobně stalo, nebo minimálně všude se to píše, ale jak říkám, není to potvrzený, takže Opakuju, abyste to věděli a brali to s lehkým nadhledem, i když dost pravděpodobně se něco podobného stalo. V první sezóně v Southamptonu byl okamžitě jmenovaný za hráče sezóny a po odchodu Fonteho do Hamu se stal dokonce kapitánem týmu. Za nizozemskou reprezentaci odehrál v úvozovkách pouze 30 zápasů, přesto už dneska dělá kapitána a lídra svého země. Momentálně v Liverpoolu sice nenosí kapitánskou pásku, ale přesto, nemyslím si, že jenom pro mě, ale pro většinu z vás, kteří. Co budete dívat na tohle video, tak je lídr právě Van Dijk a ne Henderson. Jo, samozřejmě, Henderson je oficiální kapitán, oficiální lídr, ale pokud se podíváte na hřiště, tak zkrátka Van Dijk je lídr. <laughs> On tomu prostě šéfuje na hřišti a tady si myslím, že se asi nic extra měnit nebude. Co se týče trofejí, tak největším úspěchem je samozřejmě vítězství v Lize s Liverpoolem z minulého roku, ale přestože na titul v Premier League s Liverpoolem zatím čeká tak v dresu Celtiku vyhráli ligu hned třikrát a jednou k tomu přidal také skotský pohár. Takže na trofeje určitě nemá chudou kariéru a momentálně je v Liverpoolu, který je nadupaný a myslím si, že by klidně mohli brzo přidat ať už Premier League a nebo velice brzo další ligu mistrů. Klidně ji teďka obhájit nebo rok později, ale myslím si, že ten tým je tak silný, že reálně je možný, aby dosáhl úplně všeho. Tehdejší trenér Crystal Palace Neil Warnock v minulosti odmítl možnost podepsat Van Dijka. Konkrétně skauti Palace mu poradili, aby Van Dijka nekupoval, protože není příliš rychlý a hraje pouze ve Skotsku, kde není dostatečně testován, zkrátka neví se, jak by zvládl přechod do větší ligy. Ale co si tyhle skauti říkají dneska, to asi nemusíme příliš rozebírat. Bez zesporu to bude jedna z největších chyb v jejich kariérách. A prostě takhle extrémně silného stopera nechat jít, momentálně nejlepšího stopera na světě, to si v takhle provinčním klubu, jako je Palas, asi jen tak neodpustí. Tak tohle byly fakta o Van já doufám, že jste ještě nikdy nic podobného neviděli, nebo minimálně v České republice ne. A my jsme vám přinesli něco trošku novýho, protože já si myslím, že tady bylo spoustu novinek, který jsem třeba v jiných médiích nezachytil. Další důležitá věc, vychází FIFA 20 a jakmile vyjde FIFA 20, tak já začínám FIFA 20 natáčet, to znamená, že budou drafty, budeme streamovat, budeme se dělat i svůj Twitch, zároveň vy jste se i ptali, jestli budeme streamovat zase fotbalího manažera, tak ano, budeme, budeme pořád pokračovat s Vilkem a Lukasem, 19 plus já asi ještě dám jednu sezonu za ten Leicester, pokusím se tam vyhrát Ligu mistrů, no a Uvidíme, jak to bude od dvacítky. Určitě budeme streamovat, ještě uvidíme, v jakém složení, ale každopádně určitě se v fotbalovém manažerovi 20. můžete těšit taky na streamy, ale hlavní bude určitě ta, určitě ta FIFA, ze který se bude jednak streamovat, ale zároveň se z ní budou dělat videa přímo na YouTube. Takže asi pro dnešek tolik, mějte se přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.